Biografie je takový zvláštní literární žánr. U nás vlastně není tak moc rozšířený a populární, možná proto, že spousta lidí se nechce pamatovat vlastní příběhy, ale v anglosaském světě je to jaksi žánr velmi považovaný a ta jeho britská forma má často takovou akademickou, nezaujatou, dokumentaristickou povahu ve snaze obsáhnout všechno o životě té osobnosti. V tom americkém provedení se taky setkáváme s investigativníma životopisama a někdy se skandálníma životopisama, ale většina z nich, ve většině z nich se autor nesnaží prozradit vlastně svůj postoj k předmětu svého líčení jaksi od začátku. Ty jsi v tomhletom trochu výjimkou a nemyslím jenom knihu o Kunderovi, ale i knihu o mašínech Zatím dobrý a tak dále. Je tam celkem jasný, jak ten subjekt a ten příběh vidíš. Jak bys nazval tuhle formu psaní a je to tvůj vynález vlastně? Já myslím, že není vůbec nic nového od starých řeků, že už se všechno opakuje, už tady všechno bylo. Ale a ty jsi průkopníkem tady tohoto žánru s Havlem, stejně tlustou knihou. Já jsem tuhle knížku napsal. Já jsem tuhle knížku napsal v takový upozaděný ich formě, protože jsem chtěl, aby bylo jasno, že to jsou moje názory, který tady vyprávím, a chtěl jsem ale zároveň je opřít o nějaký rešerše, které je jako docela vyčerpávající, a chtěl jsem, aby bylo jasný, že ty názory jsou jako faktograficky podloženy. Já myslím, že v Anglii nebo v Americe se takhle píše třeba Richard Holmes, to je úplně skvělý biograf, který, já nevím, když psal o Schelling, tak nejdřív jel na Korziku a prošel tam nějaký místa, kde Shelley strávil tam noc. Je to jako takový přístup, že si člověk ošahá vlastně fyzicky ten svět. Ten se mi líbí, v tomhle případě to nebylo možné, ale tahle ta upozaděná ich forma mi připadá jako nejpoctivější pro tenhle ten druh biografie. Do jaký míry tvůj pohled na Kunderu už byl hotový, když jsi přistupoval k tomu dílu, a do jaké míry se vyvíjel během toho psaní a během toho rešeršování? Posunul se hodně, musím říct. Já jsem měl takovou představu o Kunderovi, že prostě Kundera v mládí zahořel stalinismu, jako spousta láskou k stalinismu, jako spousta jiných tady spisovatelů, který známe, některých výborných, a že to nějak začal reflektovat, odvrátil se od toho a později zavrhl lidskou poezii jako ten kočár, v kterým dojel do takhle podivných míst. Jenomže pak, když jsem začal teda dívat na jeho život, když jsem začal číst jeho články skrz v kultuře, od kulturní politiky po literární noviny z 50. a 60. let, tak jsem najednou objevoval úplně jiný fakta, který vlastně málo kdo věděl. Každý životopisec se dřív nebo později dostane k otázce soukromí. Stalo se to mně, stalo se to tobě a jiným, rozhodovat se mezi tím, co ještě vlastně v zájmu toho příběhu a jeho pravdivého vylíčení je nutný sdělit čtenáři a co už člověk nezděluje. Ty jsi v tomhle ohledu šel poměrně daleko, zejména co se týče osobního, intimního, sexuálního života Milana Kundery. Stanovil jsi nějakou hranici, nebo prostě se rozhodoval případ od případu? Rozhodoval jsem se případ od případu. Je spousta věcí, které jsem tam nedal, které jsem slyšel. Buď to jsem byl zavázaný mlčením, když mi to někdo řekl, a nebyl jsem schopný si to ověřit jinde, a nebo mi to připadalo až příliš jako za čáru. Ty věci, které jsem tam dal, jsem tam dával při vědomí toho, že Kundera sám
o sexu píše, myslím, že to je jeho trumfem vlastně v literárním světě. A že tím pádem, on to, když o tom píše on, tak odevírá dveře všem ostatním, aby se do těchto končin podívali. A je to důležité i pro jeho osobnost, v každém případě jeho misogynie je určitě jako velký rys jeho psaní i jeho života. A ta kritika, která se mě snesla, je veskrze česká a myslím, že to je dost daný tím kontextem českým, že tady se to prostě nedělá. Já podle měřítek, na které já jsem zvyklý z anglosaského světa, je to relativně ještě normální, to, co jsem udělal. Jenom taková odbočka, ty jsi zmínil misogynii a to je motiv, který v Kunderově díle je jasně přítomen, ale já vlastně jsem nikde nenašel důkaz, že by měl muže o moc raději. Já myslím, že jednoho muže má o hodně raději. Dobře, to necháme posluchačům, aby si tuhle háranku vyřešili. Ty jsi už v názvu té knihy Kundera života doba, tak si naznačil ambici, jak si líčí ten příběh na pozadí té širší, jaksi historické fresky, která tvořila velkou část našich životů a rozhodně Kunderova života. Tuhle architekturu už směl, si k ní takhle přistupoval, anebo se vyvíjela během psaní? To jsem měl v úmyslu od začátku, že je důležitý ukázat ten kontext, v kterým Kundera třeba jde a práskne někoho, třeba nejspíš ze strachu, ale jaký to v té době vlastně mohlo mít následky, co to znamenalo, jak se člověk projevoval i na třeba sjezdech spisovatelů. Mm-hmm. A je strašně zajímavý, když jsem čet za protokoly ze sjezdů spisovatelů, tak to bylo plně detektivka, to bylo napínavý čtení, mm-hmm. Nahlíželo do lidských charakterů strašně zajímavým způsobem. A Kundera se vždycky choval tak jako Kundera, to bylo zajímavé taky. No, to je, tím se dostáváme k problému v podstatě Dichtung und Wahrheit. Ty, jak si se na Kunderu jako na člověka díváš hodně kriticky a snažíš se, a je to z té knihy zřejmý, snažíš se oceňovat jeho literární schopnosti a dovednosti, ale někdy mám takový pocit, jako by ti to úplně nešlo, jako by ten pohled na toho člověka i do nějaký míry ovlivnil tvůj pohled na to dílo. No, já si myslím, že je veliký spisovatel, toho o tom žádná a nemám problém to napsat a říct, ale člověk, když jako anglicky se říká no man is a hero to his butler. Když člověk 4 roky zkoumá všechno od prádelního koše po jídelníček jedné osoby, tak postupně ztrácí iluze o nějakých ušlechtilých. Stává se prostě všechno menšliché od menšliché. No. Ne, ty rozhodně, jak si oceňuješ jeho literární kvality, ale taky upozorňuješ na určitou, někdy to nazýváš úspornost, někdy repetitivnost, jak si těch... Jsou tam jako vošklivé věci, že sám sebe vykrádal, psal pro plachy. Na druhé straně zase všichni studenti o něm mluví nádherně, byl určitě výborný učitel. To... Bude, jako každý není černobílej ani v jednom ohledu. A to máš pravdu, já některý osobně znám, ty jsi s některýma určitě mluvil taky, jako tahle generace studentů z FAMU prostě ta má téměř jednotně obdivnej pohled na Kunderu jako na učitele a takovou inspiraci jako uměleckou. To je asi možná takovej hvězdný okamžik jeho života a jeho působení. No prosto souhlasně. Já myslím, že velikost FAMU z té doby byla i daná i tím, že tam učil Kundera. Mm-hmm. A poslední věc. Ty
používáš nebo někdy odbočuješ od kundery a soustřeďuješ se na ty epizodní postavy v té knize, někdy jim věnuješ dokonce jaksi samostatnou pasáž v kurzivě. Na mě nesmírně zapůsobilo to, co si napsal o Janu Zahradničkovi, to já myslím, že je hrozně krásná kapitola. Používáš nebo použil jsi tenhle ten prostředek jako způsob kontrastování nebo jako spíš pro vylíčení dobových souvislostí? Já jsem to původně chtěl napsat jako pro kontext, pro dobové souvislosti, ale když jsem to psal, tak mě napadlo, že to je skvělý kontrast prostě v jednání některých lidí ve srovnání s mým protagonistou. Takže to je, ale to je, můj prvotní účel byl, nebo prvotní úmysl byl prostě ilustrovat tu dobu na případech lidí, kteří jsou zajímavý styl a který nějakým způsobem skřížili cestu Kunderovi, takže jsou nějakým způsobem mírně propojený s jeho životem. Hmm. A kdy se můžeme podle teda pohledu, který na tu knihu máme, těšit, anebo se naopak děsit druhého dílu? Já myslím, že ho začnu psát, až já mám ještě takových restů věcí, které jsem odložil během tohoto dlouhého psaní Kundery. A, takže jako tak v duchu si říkám, že bych tomu začít psát příští rok a doufám, že a myslím si, že to bude mnohem kratší, že to nebude zdaleka takovýhle špalek, protože ten život už asi nebyl tak zajímavý a já nebudu mít ani tak zajímavý zdroje informací, jako jsem měl dosud. Nebo si, mám políčeno po nějakých lidech, doufejme, že to vyjde, ale myslím si, že třeba dalších 300 nebo 400 stran by to mohlo dokončit, takže tak dva roky. Dva roky. Tak jo, Honzo, díky. Já děkuju.